pozor, tady je nějaký týpek, rovnou tady pošlu bombu. Ale toto vidět si myslím, že je dobrý a říct si u každé té věci, k čemu vlastně je. A to je o tom dnešní video. Dámy a pánové, jsem tady a nesu nám sneak peeky a důležitý informace o Squadbusters, takže pokud potřebujete něco vědět, je 99% šance, že v dnešním videu se to dozvíte, takže klikejte na like, klikejte na odběr a jdem se podívat do Squadbusters. OK, dámy a pánové, máme to tady, koukejte na to, už jsem tady v lobby, vypadá to trošičku jinak, než když jsme hráli úplnou betu, ale vypadá to dosti podobně, nicméně potom budeme asi ty věci stavět tady, protože tady už se budou dát stavět i budovy, nejen sochy a budovy, co budou něco dělat, bude to hustý. Tady máme obchodníka, za kterým se ještě asi nemůžu podívat, protože budeme upgradeovat později. Nicméně takový malý secret, který už jste možná mohli i někdy u mě vidět dřív, tak tady vidíte, že jeden z mých prcků, tady ještě baby, ale tohle už mám vylepšenýho, k tomu se dostaneme. Tak tady to je, se to nějak třpítí. Třpítí se to. Klikneme na něj a měli bychom dostat coiny. To je takový malý začátek. Ale dneska se podíváme hlavně na progres Game Pass a možná si zahrajeme, uvidíme. Jinak, dámy a pánové, já jsem v předběžném přístupu, mám možnost vám to tady ukázat. Oficiálně ten soft launch až 23. dubna, jo, to jsme si říkali. Kdo jste neviděli to video, tak se podívejte, i předběžný videa, co jsem měl dřív. Tady teďka, když klikneme, tak tady vidíte, že už mám Barbariana právě vylepšený, jak jsem říkal na začátku. Už jsem ho poprvé evoluoval, protože jsem tady měl několik těch malinkých, ale to je jenom tak v rychlosti. Jak vidíte, tady už mám svůj profil, který budu mít právě jen tady. Potom si to ale založím i s váma právě. Všema ostatníma pojedu od začátku, nebudu žádný tento progres mít, to abyste věděli, že toto je fakt jenom na ukázku. No ale potom, když tady máme třeba book, tak tady máme nějaký jako splněný questy a těch achievementů, tady bude strašně moc na progres. To je jedna z věcí, která se mi strašně moc na Squadbusters líbí, že jsou tady achievementy a splněný úkoly, který právě v průběhu děláte. To bych byl mega rád, kdyby něco takového bylo i v Brawl Staru. No a když se podíváme tady, tak tady je progres, který právě díky těm Portal Energy vylepšujeme a dostáváme se dál a dál. Jednak dostáváme česty, nový hero a další speciální věci, které vám úplně ještě všechny ukázat nemůžu. Nicméně tady máme právě ty jednotlivé questy, které takhle můžu odklikat a už vidíte, že se mi to tam plní do té Squad Journey, takže to je jedna věc, ve které budeme dostávat nové věci. Tady už jsem dostal právě toho Baby Colta a pojedu dál a dál a dál. Ale nejen na tomto místě dostávám věci a dostáváme právě třeba i tady Beginner Challenge a následující další challenge, který můžete vidět nahoře, další a další dny. To je taky super věc, že tady máte další questy rovnou. Takže vy, jak dojedete prostě ten souboj, tak máte tady plnění do Squad Journey, plnění do Beginner Challenge a ještě do Gem Passu, dámy a pánové. Starter Gem Pass. Není tady normální Gem Pass a tomu se ještě dostaneme. Koukejte na to dole. Book 1. Rovnou mi tam vyskočilo něco nového a tady je Discover Turbo Overload. To je totiž není jako jenom objevování monster, tady je i různých módů, různých spelů, je tady toho Randall. Takže zde to můžeme rovnou vykliknout taky. Takhle krásně si vybrat coiny, protože už jsme je tam dostali a pak se dostáváme ke Goblinovi. Ten progres je tady dost dobře rychlej ze začátku. Jinak do té Squad Journey se můžete dostat i tady kliknutím do prostředka, to vás hází do toho zeleného světa neboli Green World a potom se dostanete dál. Ale máme tady ještě shop. OK. Tady už je nějaký testing, který samozřejmě takhle nebude. Tady se dostávají věci podle mě jakoby daily free, co můžete znát z Brawl Staru. Potom tady máme třeba právě i Colta, kde právě sbírám ty baby Colty, abych ho potom mohl evolvnout na velkýho Colta a ještě mega Colta a další. Potom tady samozřejmě můžu právě i nakupovat. Možná by bylo dobrý koupit tady 8x El Prima, protože pokud se nepletu, tak mi právě 8x chybí a pak se s ním můžeme dostat dál. Potom tady bude samozřejmě i Content Creator Code v shopu a potom tady bude Super Pass, na který se dostaneme. Ta cena je ještě zhruba, jo, uvidí se potom, ale teďka, když půjdu do Squad El Primo, tak ne, mě tady jeden stále chybí. To nemění nic na tom, že bych to mohl udělat na Gregovi a ukázat vám to, jak když jsem tady právě evoloval toho Barbariana, takže půjdeme do Squadu a tady dáme New Evolution a teďka už se to hodí přímo na Classic, takže tohle už je evolvnutý, dámy a pánové. A potom právě ho potřebujete pozbírat znovu, abyste se v progresu dostali dál a dál ještě na jeho Super Ability a Ultra, jo, to se tam ještě bude přidávat. Opravdu strašně moc progresu, který tam ze začátku bude, abyste nabrali co nejvíc věcí, resources, vylepšení, coinů a dalšího. Ale to důležité, co za mě ještě tak je
ten pás, protože tady toto je pás, který budete mít ze začátku všichni zadarmo, jak ta hra vyjde, protože toto je starter pás, to je něco jiného, to není v Brawlu, jsou tam nějaký jakoby free offerky třeba ze začátku, nebo když někdo dlouho nehrál, ale tady, dámy a pánové, je speciální starter pás, který ze začátku dostanete, vylepšíte si ho za ty věci, co budete dostávat, a potom se dostanete deprv do season pasu. A jak postupujete tady v tomhle? No, musíte vyhrávat hry, musíte doníst nějaký ty gemy. Tady vidíte, že mám 347 gemů z 1000 a to jsou právě ty gemy, které vždycky na konci hry dostanete. No a na tu ukázku si myslím, že by bylo dobrý pustit jednu hru a je tady plno modu. Zrovna nám tam naskočil Double Trouble, takže rovnou dostáváme dva charaktery z čestky, dámy a pánové. Těch modů je tady strašně moc, co mi na tom líbí. Klikl jsem kolty a rovnou mám dva koltiče. Takže takhle začínáme a už sbíráme ty gemy, vidíte to? Yes. Počkej, já mi potřebujeme další coiny. Neprve mám dvě coiny na to, abych otevřel další čestku, takže potřebujeme ničit tady právě ty skeletony. A tady už, když naberu tu jednu a tady rychle vezmu tu druhou, tak můžu nabírat rovnou další čestku a máme tady dva barbariany. To už se nám bude tady ten goblin ničit líp, jestli ho teda nazývám správně z ostatních Clash Royale, Clash of Clans a dalších her. Ale tady je enemák. Pojď, pošleme tam rovnou bombu na něj. Mohli jste vidět, že jsem použil jen z prvních spelů. A tady bych mohl i poprvé dát kill. Nice, yes, máme to. A díky tomu, když dáte kill, tak máte free čestku. A já si rovnou vezmu dvakrát El Prima. Což možná nebyla nejlepší strategická volba, protože teďka nás to bude stát hodně coinů, jelikož čím větší skvadu máte, tím více vás to stojí. Ale teďka jsem dal Fusion El Prima, tím pádem mám jednoho velkého a česta mě stojí stejně jako předtím, protože čím větší skvadu máte, tím víc vás jednotlivý česty stojí těch peněz. Takže je lepší fusionovat ty postavy, který máte ze začátku jít. Oh, no tak semka ještě nejdem, dámy a pánové, tam na středu jsou pořádní golemové a to není teďka dobrá volba pro nás. Tak, máme další čestu, bereme Colta, takže tam rovnou bude i Fusion, ale bude tam i jeden malinký, protože jsme v tom modu, kdy dostáváme dva a ne jednoho, takže toto je trošičku bláznivý mod. Teď máme velkou skvadu. Tady tenhle strom bohužel posekat nemůžem, to bychom potřebovali Grega, který ničí tady ty stromy a z toho jsou další coiny, takže na progres dobrá postava ze začátku, ale potom nemá tak velký damage, takže záleží na tom, jak chcete ze začátku rychle progresovat, ale toho Grega teďka vlastně můžu vzít. Tak dívejte na to, jo, tady mám dva Gregy, který to rovnou zesekají a padají z toho gemy i coiny. Rychle, tady už je zóna, tady jsou takový liány. Není to klasika, že by tam byl nějaký smok nebo něco. Takže jo, jdou tady liány, který potom jednotlivě ničí tu mapu a vy už se tam potom nemůžete dostat. Oh, pozor, tady je nějaký týpek, rovnou tady pošlu bombu. Kámo, brutální fight hnedka tady máme. Let's go. Pojď sem, on už zdrhá, tady může brát čestu i po cestě, ale my si tady vezmeme Colta, rovnou mi to tam hodí Fusion. A jelikož tady hrajeme proti botům, tak je to jednodušší samozřejmě. Ale rovnou z něho mám i tu free. Ten klíč, když někoho sundáte, tak tam máte potom možnost free chesty, což je dobrý na progres. A pozor, tady nějaký týpek už sundávali golem a tady se toho na středu děje docela hodně. Rychle to tady musíme začít drtit, aby jsme měli co nejvíc gemů, protože vlevo vidíte progres na gemy. My jsme momentálně na prvním místě, protože jich máme 52, ale samozřejmě, oh, pozor, tady už začíná dráček a tady na středu začaly padat gemy. To je totiž ten hlavní gem mine, který se otevřel a začíná to tady dropovat na zem. Pozor, tady bude velký damage golem a musíme odběhnout. Pojď, rychle, než se roztočí. Yes, stihli jsme ho sundat. Máme velkou skladu, velkou damage. Rychle tady teďka za něj, protože mi tam nařachal taky pořádný pecky. Tak tady mám powerfula, který bych mohl sundat taky ještě z něho dostat ty gemy, protože potom je vždycky všechny ztratí. Rovnou tady máme další. Ježíš, máme obrovskou skvadu i fusionovou. Dívejte, tady padají gemy a za chvilku by se tady měli totálně rozpadnout na tom středu. Yes, teďka to bouchlo. Takže tady nabrat co nejvíc těch gemů a to jsou přesně ty gemy, který na konci donesete, abyste měli co nejvíc prostě toho do toho gem pásu. A je potřeba samozřejmě nechcípat, abyste jich měli co nejvíc. Teďka už jich máme přes 200, už tady asi nikoho takhle rychle nesundám, ale tohle budeme potřebovat na to, aby jsme se koukli na ten gem pass. Dívejte na to, jsem první, 208 a teďka se mi to tady začne načítat. 200 za první místo plus ještě loot 208, takže dohromady máme 408 gemů. A za každou hru otvíráte i chestu, která je právě tady a taky na ní můžete klikat čím dál tím víckrát, na nějakým místě se zobrazíte a dostanete podle toho i rateu. A máme tady nový charakter, rovnou medika, ok, nice. A gemíky nám naletěly právě do gem passu a tady vidíte, že jsem takový velký progres neudělal, ale my si tady trošku pomůžeme, protože jsme v té verzi, kde to můžeme testovat, takže já jdu tady nakoupit pár těch věcí a dostaneme se dál. Ano, dámy a pánové, už vidíte, že nám tam gem pass svítí brutálně, ale ještě předtím vidíte, že jen za jednu hru jsem tady objevil draka, objevil jsem tady další mod, objevil jsem další spely a tohle všechno tady budete mít ze startu a takhle progresovat a na každém tom dnu, když dojedete na konec, tak tady máte 2000 coinů, potom tady česty, vylepšení, spely, je tady toho raketa. Gem pass máme tady nachystanej. A teďka chceme samozřejmě se podívat, co tady na nás čeká. Takže tady je česta Super Big, nám jsme to takhle vylepšili,
tak by se vylepšovaly start dopy, můžeme to k tomu přirovnat. A tady máme jo tohle. My potřebujeme zaktivovat super pás, aby jsme měli ten spodek. Takže ten starter pás máte navíc ještě ze začátku zadarmo tady tu vrchní část, kde můžete vylepšovat jednotlivý věci z beden a tak dále. O! Epická bedna, kterou jsem teďka vyklikal, Barbarian King. Potom tady máme reroll token, to tam potom nějak měníme věci, se kterými chceme začínat. A tady máme i emote pack, to jsem ještě v životě neotvíral s váma, protože vím, že předtím ještě nešlo otvírat žádný pasy. Takže tady máme i takhle emoty, nice. Zde máme 3000 coinů a potom je tady mega lol. Za to jsem ještě vůbec nehrál, ani jsem ho neměl, takže tady máme mega unit, který budeme mít právě na El Prima. Takhle sbíráte z Gem Passu, můžete mít možná i z nějakých questů či v shopu. No, takže tohle je navíc ten starter pass, který každý dostane a potom jdete na novou season. Ale my si tady ještě vezmeme super pass, aby jsme mohli kouknout i na ten spodek. OK, dámy a pane, super pass koupený. Takže hnedka tady si můžete i díky tomu vybrat dalšího hrdinu. A jelikož nám padl Barbarian King, tak my si ho rovnou můžeme takhle vylepšit. Lol, nice. A rovnou ho dát na klasik. Tak to je hodně nice, to je velký progres. Potom tady máme coiny a zde je chest tikety. To vždycky, když začínáte hru, tak těma chest tiketama, jako když spouštíte, tak potom na konci otvíráte čestku. Ty chest tikety potřebujete, normálně se načítají, ale dá se kupovat i za coiny a ten progres je velký. Já jsem si začátku říkal, že to stojí hodně, ale ono za každou tu čestu dostanete strašně moc věcí, takže se to vlastně potom v konečném výsledku vyplatí, protože těch coinů z různých těch progresů, který se vám ukazoval, je strašně moc. Fusion key, to je třeba, když použijete key ve hře, tak potom z česty vám rovnou padne fusion a nebude tam normální postava, což je brutální. I přes takový klíče můžete měnit progres přímo ve hře, kdy budete hrát. A další mega unity jsou tady. Ty potom budeme potřebovat. No a teďka dáváme start a new pass. To jsem ještě neskoušel, takže se na to jdeme podívat, co to vlastně bude. OK, seasonal gem pass je tady, dámy a pánové. Je tady toho randál, tak na to jdem kouknout. OK, a jak vidíte, toto už je normální pás, který stojí podobně právě jako v Brawl Staru a v jiných hrách. Tam byl takovej ten mini, který si můžete na progres ze začátku taky ještě vylepšit, ten startovací progres, který vám tam dávají zadarmo, ale potom se dostanete až do normálního pasu na sezónu. Bude to jednou měsíčně jako v Brawl Staru. Už jsem tady omylem kliknul na čestku. Bum! A dostali jsme tady jednoho medika. Už to tady mám otevřený celý. A evolution. Já tady můžu evolovat rovnou na třetí, kde už budou mít spely. OK. Asi bych dal El Prima, který skočí snad zrovnou z baby tady na toho Evolution Prima. Má nějaký i zajímavý skin a potom tam má právě spel, kdy když se načte, tak bude normálně ultimátkou skákat po ostatních. Tak to je brutální. Tady máme potom coiny. Máme tady epic čestku, kterou taky takhle postupně vylepšujeme a můžeme ji vylepšit na větší věci, že tam bude padat právě víc těch jednotlivých, takže když by se mi povedlo ji vylepšit, tak tady mám třeba třikrát baby, že jo. Potom tady máme mega chicken unit, který vlastně je jediný společně s El Primem momentálně. Tyhle tikety se vám budou hodit na progres, jak jsem vám říkal ze začátku, když budete startovat hru. Máme tady další coiny, potom jsou tady ty reroll tokeny, další čestky, které můžete vlastně použít a máte rovnou čestu, epic key, že tam máte epic postavu a to byl právě jak ten key, když jsme tam měli tu fusion, ten fusion key. Potom tady máme common chestu, takže různý typy čestek tady budete moc otvírat. Právě jsme měli common, máme tady rare, máme tady epic a myslím si, že přijdou i nový. OK, tady máme právě ty fusion key, o kterých jsem mluvil. Další mega unity, které na nás čekají. A jako třeba tutoriál, tak to jsem nechtěl tady procházet s váma, protože to si projdeme všichni potom, až jak hra začne. Je tady i několik věcí, které nechci tolik spoilovat, abyste měli zážitek z té hry, ale toto vidět si myslím, že je dobrý a říct si u každé té věci, k čemu vlastně je. A to je o tom dnešní video. Epic chesta! Pojď sem! O, Barbarian King, další, nice. Potom tady máme Fusion Key, Mega Unit zase, a který tady máme na El Prima jak nahoře, tak i dole, takže tím potom je můžete používat v té hře, protože oni vám budou padat z těch čestek ty Mega Unity, ty se normálně nevylepšou jako nějakou evolucí, ale právě je můžete dostat v samotné hře. To se na to těším dost a to chci už asi udělat na normálním serveru a ne tady na klasických sneak peekách, ale třeba nějaký další sneak peek nám tu možnost naskytne úplně náhodně, takže uvidíme, třeba ji ještě u mě uvidíte, ale vy určitě mějte odběr a zvoneček, ať vám nic neunikne. Tady máme rare čestku, která teda nám hodila právě rare postavu, jak jste si mohli všimnout, tak podle toho tam vždycky dávají jinou tu postavu, každá postava tady má jinou raritu a tím, že otevřeme další světy, tak otevřeme další brawlery, další postavy a charaktery z Clash of Clans, Clash Royale, Boom Beach, Heyday a dalších, takže takhle potom máte možnost získat něco jiného. Teďka jak vidíte, tak mi to padá jenom na ty charaktery, který mám otevřený, takže vlastně jakoby tohle je blbost otvírat celý ten gem pass, když jich mám ještě málo, ale když jich tam mám potom víc, tak nám tam bude padat víc různých postav.
ale samozřejmě teďka jsem nehrál tolik her, aby nám to tam skákalo tolikrát. A kolik je tady? Jo, už se dostáváme na konec. Já jsem si říkal, že ty krásou ten jam pass nějaký dlouhej, ale jo, je tady 30 různých věcí, které máme nahoře i dole a potom tady ještě mega unit na chicken, která bude teda podle mě extrémně rychlá a dávali pěkný damage. A tady potom za každých 1000 dalších gemů budeme dostávat další mega unit na chicken. Rovnou tady máme claim rewards a mám tady novýho goblina, který tady byl právě v tom progresu a já potom hrama tady bych dostával další coiny. Už vidíte, že z těch coinů mám raketu a to je jenom z toho gem passu a z toho progresu, takže potom vlastně dokupování těch čestek, když tady budeme dávat play, tak je dobrý. Může tady zakládat i party s kámošema, hrát a jo, za mě je to hodně ready. Samozřejmě bude tam plno vylepšení, plno změn po tom, co to jako vydají celosvětově, ale tady ještě můžeme vylepšovat Grega a jak vidíte, tak tady už ho mám takhle na maxu, ale potřebuju zase sbírat ty malinký L primy, abych je vylepšil tady a pak jak budu mít 10x vylepšenýho klasika, tak pak to můžu dávat právě na toho lepšího a to mi udělalo velký progres, to bude záležet dost, jakou postavu si tam vezmete z toho Brawl Passu, abyste ho měli rovnou na třetí evoluci. Dámy a pánové, Squad Busters Sneak Peek, doufám, že se vám to líbilo, já jsem nadšený a těším se, až to vyjde. Pro dnešek to bude všechno, určitě mrkněte když tak na další videa, pokud jste neviděli celkově oznámení Squad Busters, kde se toho říká víc, tak na to koukněte taky. A nebo na mým kanále si vyhledejte Squad Busters Jakub Destro nebo kdekoliv na YouTube, já jsem natáčel víc videí ze Squad Busters už předtím v betě, tak to vám ještě tak řekne víc, pokud jste nedočkaví, ale 23. by to mělo být. Uvidíme, jestli ještě bude nějaký sneak peek, nicméně mrkněte na ostatní videa na kanále. Děkuju vám moc za sledování a uvidíme se příště, mějte se hezky a čau čau.